Asi jako každý filmový skladatel, jsem v mém případě občasný filmový skladatel, jsem fascinován Zdeňkem Liškou. Hudba pana Lišky samozřejmě je naprosto ojedinělá a její použití ve filmech je svým způsobem zvláštní a znepokojivé. Je to velká škola dívat se na každý jeho film. On každý ten film dovedl nějakým způsobem si najít jazyk toho filmu, vnese do toho nějaký experiment, a je to vždycky všecko řemeslně naprosto precizně zpracovaný. V době, kdy žil Zdeněk Liška, tak byla řada skladatelů, kteří psali vynikající filmovou hudbu, ale Zdeněk Liška to byl mezi nima král, to prostě byl člověk, který naprosto přesně věděl, jak ta hudba má vypadat. On skutečně dokázal vystihnout ducha toho příběhu hudební invencí, ale i vlastně tou zvukovostí. On vlastně v řadě momentů se pouští do práce vlastně ruchařů. Ta hudba je tak výjimečná, tak svébytná, že kdyby člověk nevěděl, že to je hudba jako podklad k filmu, tak by to vlastně nepoznal a měl by pocit, že sedí na koncertě vážné hudby 20. století. Každý rok na Studnách podzimu snažíme o to najít projekt, který by byl unikátní, který by byl ovšem taky český. A český projekty vlastně v poslední době nebylo snadné najít takové, které by se opravdu zapsaly do historie. A proto jsme sáhli po obrovském dluhu, který máme vůči největšímu skladateli filmové hudby Zdeňku Liškovi. A jehož hudba prostě si zaslouží, aby spatřila světlo nebo ucho světa taková, jaká je, tak jak byla napsaná. Mě překvapilo, kolik hudby v té Markétě Lazarové je. Běžný posluchač nebo divák toho filmu ji může zaznamenat vědomě tak třetinu a zhruba dvě třetiny jsou důmyslně skryty v mixu, což pochopitelně byl dramaturgický cíl, který Zdeněk Liška sledoval, protože on byl primárně geniální dramaturg. Takže tam vlastně vznikl můj nápad tu hudbu z toho filmu vyjmout, odhalit a ukázat, kolik jí tam je a jak je skvělá. Já jako sbormistr samozřejmě musím říct to, že on strašně moc využíval právě pěveckého sboru ve své filmové hudbě. Zatím musela být tehdy obrovská práce Kýnova smíšeného sboru a Pavla Kýna, aby to prostě dotáhli do téhleté podoby. No a teď si na to všichni tady saháme, že té práce muselo být strašně moc. Protože hudba Zdeňka Lišky k tomuhle tomu filmu je opravdu velice komplikovaná, těžká, je tam spoustu polyrytmů, bitonality, ta souhra musí být opravdu precizní. To můžeme vidět i při tom našem provedení, kdy je potřeba
dvou dirigentů, někdy i musí dirigovat vedoucí bicí skupiny. Obsahuje ohromnou spoustu motivického materiálu. U filmové hudby většinou bývá zvykem, že se pracuje třeba s třemi ze čtyřmi hlavními motivy, které jejich gradace třeba funguje v celku. Markéta Lazarová vlastně obsahuje jeden jediný motiv, což je motiv Markéty, a jinak obsahuje hudbu, která neustále se pohybuje kupředu. To znamená, vyvíjí se nové motivy tak, jak se vyvíjí ten děj. Tím pádem si troufám říct, že Lišková hudba funguje jako svého druhu programní symfonie, která nese ten samý děj, jaký nese ten film. Příběh Markéty Lazarové, tak už jak byl sepsán v knižce, jak byl potom natočen, jak inspiroval skladatele, aby k němu napsal hudbu, a potom vlastně jak inspiroval nás, aby jsme ji hráli, aby jsme ji takto prováděli, je to tím, že ten příběh je prostě silný. Jde v něm naprosto o zásadní věci, které se dotýkají každého člověka na celém světě. Je tam láska, je tam víra, je tam násilí, je tam zrada. Ta koncepce je postavena na tom, že sledujeme hudbu v chronologickém pořádku, tak jak v tom filmu zazněla. Přestože ta hudba je velice hodnotná, přestože se blíží ke koncertní hudbě, tak pořád ta hudba byla psána s vidinou toho filmu. To znamená, že některé věci, které se moc často opakují kvůli obrazu, když ten obraz teďka odpadne, tak samozřejmě být nemohou, takže je to zkrácené. Naopak jsem vůbec nijak nezasahoval do aranžma, to znamená horizontální podoba je tak, jak je napsaná, jak ve vokálních partech, tak v instrumentálních partech. Naopak jsme se snažili i zvukově přiblížit tomu originálu. To byla první hudba, kterou jsem nahrával se Zdeňkem Liškou. Byla to úžasná práce, protože pan Liška to byl člověk, který strašně rád se ptal na různou technologii, na různé efekty, které by se daly využít v té nahrávce, a nikdo si neuvědomuje, že veškerá hudba se nahrávala najednou. Tam se s tím nedalo nic dělat. Tenkrát se nedělaly žádné playbacky, nebyly vícestopy magnetofony, nic. Všechno se to točilo vlastně do úzkého pásku. Ta hudba kopíruje ten příběh filmu, tak jsme i jako jakési milníky do té partitury zařadili několik hereckých výstupů. Josef Sommer zosobňuje vypravěče. Paní Štěpánková má dva velice náročné herecké výstupy. Nevydávejš mě libosti protivníků mý. Nebo by obstál proti mně ten, jen štýče ukrutností. Nebo by obstál proti mně ten, jen štýče ukrutností. Nezahrnuj s říčnými dušemé. Nezahrnuj s říčnými dušemé. A člověkem vražedným života mého. A člověkem... A člověkem vražedným života mého. A člověkem vražedným života mého. Markéto, počkej. Počkej chvilku, jen co jí. No tak malá, to je vděk, že jsem tě uchránil nože. Stůj! Povídám, stůj, malá. Ech, rasa na tebe, mrko, nezára. Markéto! Je mě byl popat. Stůj! Po čase tato paní
povila syna jménem Václav. V témž čase slehla i Alexandra a Markéta kojila obě děti. Vyrostly z nich chlapáčtí chlapi. Ale žel o jejich duši se sváří láska s ukrutností a jistota s pochybnostmi. My jsme měli to štěstí, že od samého začátku ten projekt provázela neuvěřitelně pozitivní nálada a energie všech zúčastněných. To jsem dlouho nezažil, aby každý z umělců, kterého jsem oslovil, ať už to byl dirigent Radek Baborák nebo sbormistr Lukáš Vasile. O Petru Ostrochovi ani nemluvě, ten byl takovým spiritusem, agent z celého projektu. Ale všichni tito jmenovaní mi na ten můj dotaz, jestli by nešli do toho projektu, řekli, no okamžitě, proto udělám všechno. A myslím si, že díky tomu si to datum 9. října budeme všichni dlouho pamatovat, protože se nám podařila historická událost. Provedli jsme živě hudbu Zdeňka Lišky k Markétě Lazarové a myslím si, že se na to bude opravdu vzpomínat.